Fotografii opustili v umělecké atmosféře ateliéru a v dekorativním příšeří maloměstských salonů. Teď se díváme do tváře první světové války. Od této chvíle už nic nebude takové jako dřív. A muži, kteří válkou prošli, začnou jinak vnímat svět. Fotografovat začal jako amatér. Válečné zranění ho připravilo o ruku. Roky strávil v lazaretech a v pražské invalidovně. Pak rozhodl, že fotografie se stane jeho povoláním. Josef Sudek fotografuje světlo. Oduševňuje jim své snímky. I z komerční zakázky na zachycení dostavby svatovítského chrámu učiní umělecké dílo. Nový svět pochopil možnosti fotografické techniky po svém. Posláním fotografie už není zdobit, ale zachycovat pravdu. Ze Spojených států přivezl v roce 1921 český lékař Drahomír Josef Růžička kolekci, kterou vytvořil pod vlivem názoru americké skupiny Fotosecese. Snímky promlouvají z duše nejmladší generaci. Vyjadřují nový názor na fotografii. Hledejme prosté motivy. Neexistuje jiná možnost k zásahu do snímku než volba výřezu. Negativ i pozitiv jsou nedotknutelné. Ať žije světlo. Mladíci, kteří vzali poprvé do ruky fotoaparát po světové válce, viděli možná svět trochu jinak než jejich předchůdci. Rozhodně cítili jedinečnost a suverenitu fotografie. A možná, že se zrodil generační konflikt. Konflikt mezi piktorialisty a zastánci čisté fotografie. Já bych možná tady citovala, a to Karla Taigeho, který říkal, kdykoliv se dějí podstatné změny v umění, vždycky je to z vnějších příčin. To znamená, že i ten svět po první světové válce byl samozřejmě absolutně odlišný od toho světa starého. A byly to ty vnější příčiny, nejenom ta válka. Byla tu i ruská revoluce, fantastický nástup vědy a techniky. A tohle to všecko nasvědčuje tomu, že ta obrovská proměna vidění a vnímání prostě nastoupila. A samozřejmě fotografie se proměnila. Jestli můžu, já bych neviděl to v takovém širokém oblouku. Ta generace mladá, která prošla bezprostředně těmi zákopy první světové války, už nemohla cítit vlastně vidění světa a nemohla tedy fotografii vytvářet jako svět jako něco velice krásného. Oni chtěli opravdu asi vidět svět a zobrazit svět fotograficky takový, jaký je, i s tou hroznou osobní zkušeností. Měkce kreslící objektivy vtiskly starším Růžičkovým fotografiím něco z atmosféry ušlechtilých fotografických tisků. Je tu však zásadní rozdíl. Fotografie se konečně představuje jako svébytný výrazový prostředek, schopný zachytit autentickou světelnou náladu. Tento podnět, zdůrazněný v pozdějších letech přechodem k ostře zobrazujícím objektivům,
bude rezonovat celou tvorbou nastupující fotografické generace. Například velice fascinuje na Sudkovi jako osobnosti. To je vůbec počátek, proč vůbec tedy se stal fotografem v podstatě, proč nezůstal fotografem ze zálipy, že jo? Proč se stal profesionálem? No, protože odmítnul to, co se tehdy nabízelo válečným invalidům, což byly, já nevím, trafiky a další prostě jiná zaměstnání. A on to říkal tak krásně, krásně lidsky, to zdůvodnění. No, protože bylo krásně, jaro a ptáci štěbetali. Prostě velmi silně emocionální člověk a v rozhodující chvíli svého života uměl rozhodnout. Doktor Nedoma, který tam byl ředitelem té invalidovny, ten pochopil, že toto je jeden z invalidů, kteří nechtějí právě zůstat u trafiky na to, v hospodě vyprávět váleční zážitky, ale že to je člověk, který půjde dál. Já myslím, že tohle u Sudka skutečně trvá zase celý život, že on zcela pevně zároveň, to je jeho, řekl bych, dobrý venkovský kořen, jako zůstává zcela pevně zároveň na zemi, při všem tom, že kvůli, jak říkáte, kvůli ptactu, teda se nestal úředníkem. Ta jeho vnímavost, o který tady byla řeč, tak ta je tam kultivovaně jemně jako vidět. Myslím si, že to třeba ty zátiší, tam se to projevuje, jo. I v tom výběru témat. Tak to je Sudek pro mě, no. Světlo. Tam je velice zajímavé, že ten vývoj nebyl vysloveně překotný, jako u některých autorů. Že zdálo by se, že dokonce v některých obdobích by se dal Sudek charakterizovat, že prodělával po těch velkých krocích taková období jako klidu, vyčkávání, ale to právě byla ta jedna z těch velikých moudrostí, že dovedl čekat a dovedl pracovat s tím velkým časem. To já mám, jestli dovolíte, právě vzpomínku pana Sudka v ateliéru, jak si dal ten ruksak s tím aparátem na záda, ty levičky, ten těžký statý dřevěný. Já jdu na Petřín, já tam mám motiv. Vezmíte, to je ta věc, že on tam má ten motiv léta. A ono se stane, že tenhle rok, těch 14 dnů, to světlo nevyjde, že jiný počasí. On počká příští rok. Sudek se najednou v určité fázi svého života dostal vlastně úplně někam jinam v té fotografii. Tím je vlastně úžasný, tím je výjimečný, ale těmi kořeny vlastně tkví trošku jako v té estetické atmosféře, která vládla vlastně před tou první světovou válkou. Je obtížné představit si, že právě tenhle tichý rozvážný pán byl ve svém mládí jedním z bouřliváků české fotografie. Byl vylučován z fotografických spolků, vystupoval z nich. Byl jimi souzen a odsuzován. Nedal se svázat existenční závislostí, třeba že se věnoval i komerční a propagační fotografii. Od počátku vytváří fotografie, které jsou těsně spjaty se staví jeho nitra. Základním výrazovým prostředkem je světlo. Světlo naplňuje prostor, proměňuje realitu podle fotografových nálad a pocitů. Sudek je ve svém výrazu stále prostší a čistší. A právě proto je tak silný a svůj. Jde kupředu a přitom zůstává stát, pevně zakotven uprostřed doby plné převratů a proměn. Rodí se nový technický věk. Rodí se nová krása.
Karlův generační druh dal naplno zaznít svému okouzlení dynamismem doby. V jeho tvorbě rezonovaly proklamace všech izmů meziválečné éry moderního umění. Funke je typickým konstruktorem fotografie. Nic neponechává náhodě, komponuje, racionálně vymýšlí, vyznává experiment. Je protiváhou Sudkova harmonizujícího pohledu. Funke skutečně, podle mého názoru, již vlastně od roku 22-23, což je nesmírně brzo, začal vytvářet jakýsi svůj vlastní model moderní fotografie, nebo jak se tehdy říkalo, nové fotografie, protože bylo nesmírně důležité pro tu avantgardu 20. let, aby se fotografie stala tím médiem novým, které bude avantgarda používat, že? Ale byl velký problém, jak tady toto médium fotografie, které je svou jaksi přirozeností, nebo jak je to do dneška chápáno, je prostě iluzívní, že? Tak jak z něj vlastně tu tradiční iluzívnost odstranit, že? Takže ta moderní fotografie vlastně začíná fotomontáží a fotogramem, tam to nebyl problém, jenže to je oboje fotografie bez kamery a Funke mu právě záleželo na tom, aby dělal moderní fotografii, ale z kamery. A to bylo strašně těžké vymyslet. A on právě byl tím, kteří to začali vymýšlet a kteří to skutečně vyřešit dokázali. Že začal pracovat jako úplně nezávisle na ostatních fotografech s detailem, s neobvyklými úhly pohledu a dospěl až k nefigurativní fotografii, kterou on nazval abstraktní fotografie. To byl také jeden z ústředních problémů tehdejšího umění. A to všechno nezávisle na ostatních průkopnících moderní fotografie. Samozřejmě důležitost měla nejen jeho tvorba, ale také jeho teoretické texty, kritiky a jeho pedagogická činnost. Takže Funke byl skutečně nejvlivnější osobností naší meziválečné fotografie. Víte, já myslím, že co je pravděpodobně nejvíc fascinující na téhle osobnosti, je, on si vlastně všecko musel vyzkoušet. To byl skutečný experimentátor. Neexistuje v podstatě nic v jeho době, co by nevyzkoušel. Já mám dokonce pocit, že Funke byla taková osobnost, která absorbovala absolutně všechno ze své doby, přetavovala to v sobě a potom vydávala tedy plody toho, které byly jeho osobní. Ono skutečně, když se to má brát jako důkazní řízení, že tak takovou první učebnicí moderní fotografie byla kniha Laszlo Moholy Nagye Malerei Fotografie Film, a právě proto je, která vyšla roku 1925 poprvé, a právě proto je důležité všechno, co je teda před rokem 1925, že? A Funke skutečně si zkusil fotogramy, že? Ale vlastně ho jenom inspirovali k tomu, aby vytvořil abstraktní fotografii. Něco, co se teda těm fotogramům, dejme tomu, mohlo působit podobným dojmem, mohlo se jim to trošku podobat, ale byla to fotografie z kamery, bylo to úplně něco jiného, že? Takže opravdu to byl velký inovátor. Jaromír Funke umírá náhle a zbytečně 2 měsíce před koncem druhé světové války. Mnohé z toho, co jeho rozlet naznačil, zůstalo nedopovězeno. Tvorba dvou souputníků, Josefa Sudka a Jaromíra Funkeho, vymezuje krajní body, mezi kterými osciluje hledání generací českých a slovenských fotografů. Thank you.
Mladí fotografové, inspirovaní příkladem Drahomíra Josefa Růžičky, formují svůj vlastní umělecký názor. Odmítají secesním piktorialismem ovlivněné manipulace s motivem. Odmítají dodatečné úpravy negativu a pozitivu. Zbližují se s uměleckou avantgardou a nechávají se ovlivňovat kubismem, konstruktivismem a dalšími výtvarnými směry meziválečných let. Nepředbíhejme ale, je to ještě Paříž, sladká Paříž, Mekka evropské umělecké avantgardy 20. let. Míří sem mnozí, mezi nimi i jeden z mladých českých fotografů. Uznával jedině autentickou reportáž a její krajní protipól, stylizovaný fotografický obraz, vytvářený podobnými prostředky jako moderní reklama a typografie. Jeho názor sformovaly styky s uměleckou avantgardou. V Paříži zakotvil i mladý bratislavský rodák. V marné snaze vydělat peníze na cestu do Ameriky začal pracovat jako soustružník a později fotograf. Zkušenosti z nejrůznějších prostředí mu přijdou vhod, až bude vyzván k účasti na projektu nazvaném Pracující Francie. V té chvíli se jeho hvězda rozzáří naplno. Bude pracovat i jako uznávaný módní a reklamní fotograf. U Jaroslava Resslera tam byl především vliv konstruktivismu, a jeho tvorba, on velice záhy začal vytvářet nefigurativní, abstraktní fotografie. Byl to na rozdíl od Jaromíra Funkeho nikoli amatér, ale žák Františka Detikola, takže pro něho bylo zcela přirozené, že si skutečnost před kamerou vytvářel a tu potom fotografoval. Vytvářel si různé předměty, které potom kombinoval se světlem, s vrženými stíny a vznikala velice fotogenická skutečnost. Byl skutečně bytem a stravou a prací u Detikola, současně se kontaktoval s Karlem Taigem a spolupracoval vlastně s nejavantgardnějšími kruhy tehdejší doby. Jeho fotografie se reprodukovaly v Revue de Vie Cilu. Už v roce 26 odešel do Paříže a potom definitivně od roku 27 byl v Paříži a ztratil s českým prostředím kontakt. A nestal se v Paříži známým fotografem, pracoval tam, vlastně byl zaměstnán v profesionálním ateliéru. Přesto jeho pařížská tvorba patří mezi ty nejvýznamnější projevy moderní fotografie. To, že vždycky žil tím nejnovějším, nejaktuálnější v té své době, o tom svědčí i to, že to byl jeden z prvních fanoušků rádia, že rádio figuruje na jeho prvních fotografiích, že v Umprumu jsou fotky s těmi lampami starých rádií a toho provázelo až do konce života. Když Resslér, tak reklamní fotografie.
úžasně moderní reklamní fotografie. Asi to je první, co by mě napadlo při jménu Ressler. Skutečně fotografoval reklamu pro uplatnění, zejména v těch velkoformátových časopisech, která měla asi ve své době, teda v té Paříži, určitý dosah. I když předpokládejme, že nikdy to nebyly fotografie Resslerovi, ale samozřejmě ateliéru, jak to v té době bylo zvykem. On prostě byl zaměstnanec toho ateliéru. Resslerovým koníčkem se stalo fotografování v pařížských ulicích. Dovedl zde objevit nečekané pohledy a průhledy. Momentky střídal se zájmem o moderní typografické prvky, objevující se na tváři města. Se stejným nadšením ve svém ateliéru sestavoval nefigurativní lepenkové objekty a oživoval je kontrasty světel a stínů. Ve svých začátcích dokázal využít i techniku ušlechtilých fotografických tisků, při níž fotografovaný obraz dotvářel pozdějšími grafickými zásahy. Nadšený fotoamatér Vyškovský vnesl do úvah o moderní fotografii nový rozměr. Byl znalcem a překladatelem děl Sigmunda Freuda. A o svých snímcích říkal, že fotografovanou scénu vnímá jako obraz své duše. Jan Lauschmann se jako chemik výrazně podílel na zavedení nových typů fotografických materiálů v tvorbě a také v naší domácí výrobě. Byl ale také dalším z řady vynikajících amatérů, kteří pod heslem čisté fotografie otevírali cestu novému fotografickému pohledu. Amatéři přinesli do fotografie jednu strašně důležitou věc. Oni se totiž osvobodili, oni se tím nemuseli živit a oni vlastně tam vnášejí ten moment vlastní tvorby. Já nechci říct umění, ale skutečně toho vlastního projevu uměleckého. Jako vyznavač pohotové momentní fotografie se stejným nadšením zachycoval dynamiku pohybu, výrazy lidských tváří i neobvyklé světelné atmosféry. Jeho momentky se v mnohem blížily dnešnímu pojetí fotografického dokumentarismu. Přemysl Koblic byl jedním z prvních fotografů ulice a obyčejného života. Při jejich zachycování dokázal využít neobvyklá technická řešení, pohybové neostrosti, širokoúhlé objektivy. Bezúčelná procházka je název avantgardního filmu, který v roce 1930 amatérsky natočil mladý filmový kritik Alexander Hakenschmidt. Mimořádný cit pro obrazovou kompozici fotografického i filmového záběru je patrný už z fotoscénáře Hakenschmidtova avantgardního filmu. Až se Čech Hakenschmidt proslaví jako americký kameraman a nezávislý dokumentarista Alexander Hamid, bude tento kompoziční cit charakteristickým rysem celé jeho práce. Alexander Hakenschmidt se jako velice mladý student stal významným organizátorem a vlastně do jisté míry i obrazovým redaktorem. Bylo to v roce 1930, kdy uspořádal v aventinské mansardě takovou přehlídku nové fotografie. Přestože byl tak mladý, se mu tam podařilo soustředit vlastně představitele té staré i nové avantgardy. Byl tam Sudek, byl tam Funke, byl tam Ressler, ale byli tam také noví fotografové jako kolegové filmoví kritici Ladislav Emil Berka a Jiří Lehovec. V
Vliv avantgardního filmu se odrazil v Berkově zálibě v několikanásobných expozicích. Také neobvyklé náklony kamery a diagonální kompozice poukazují na inspiraci díly filmové avantgardy. Berkův cit pro detail přitom zcela jasně souzní s estetikou nové věcnosti, kterou do umění vnesla německá fotografická avantgarda. Dvojici přátel okouzlených filmem doplňuje Jiří Lehovec. I on vidí ve fotografii jakýsi předstupeň filmové tvorby. Lehovcovy záběry architektury jsou ovlivněny konstruktivismem a funkcionalismem. Smysl pro účelnost se v nich snoubí s citem pro novou technickou krásu. Záměrné užití neostrostí i světelných efektů spojuje tvorbu Adolfa Nováka s tvorbou mnohem pozdějších fotografických generací. Ten Ada Novák, jeho fotografie jsou velice zajímavé tím, že vlastně jaksi zhodnocují estetiku fotografické momentky, řekl bych. Řečeno jednoduše, jsou to fotografie třeba neostré, třeba to jsou detaily jakoby ledabile komponované. A to jsou všechno věci, které, kdyby člověk nevěděl, že vznikly ve 30. letech, tak by si myslel, že je to třeba dílo některého současného konceptualisty nebo podobně. 30. léta přinesla do tvorby fotografické avantgardy změnu. Nastupuje druhá, generačně mladší vlna tvůrců. Ti ještě více zdůrazňují význam subjektivní výpovědi a po letech znovu přesouvají svou pozornost k výrazovým možnostem, které nabízí přímá manipulace s fotografovanou realitou. Program Čisté fotografie je také projevem jejího zlatého věku. Fotografie už zná a cítí své možnosti, přednosti, je sebevědomá a možná i dospělá. Chce být sama sebou.